Málo kdo už dnes ví, že první skautské dobrodružství se událo v malebném městečku uprostřed brdských lesů. Byla to nevídaná novinka pro české země, které byly tehdy ještě součástí Rakouska-Uherska. Tvrdým výslechům gestapa v Klatovech odolal. Nikoho neprozradil. To byl vlastně zakladatel skautů v Rožmitále. V říjnu 1948 se old skauti Podbrdska tajně sešli na zřícenině hradu Valdek. Mysleli jsme, že je to uvolnění už na věky. Začínali jsme budovat znovu. Takhle stáli, prostě měli svěšený hlavy a plakali při tom posledním nástupu. Jo, i jsou, myslím, z toho jakoby nějaký fotky. A že jsem tam viděl skautskou linii rozsvícenou. A to se zrovna obnovoval v Praze. Takže to bylo zároveň to období, kdy jsme trošku cítili, že už bychom do toho vedení chtěli tak jako kecat. Myslím, že by nikdy neměli zapomenout na ty skauty, co tady byli před nima, co nějak skautovali a že díky nim můžeme skautovat dál.